Ahojky, tady je vaše fialová kytka a já vás vítám u nového videa. A dneska se podíváme na případ jedné 20-leté slečny. Ten případ je tedy vyřešený a to ještě poměrně asi tak, jak by vyřešený být měl. Takže nebudu k tomu už dodávat asi nic dalšího, pohodlně se usaďte a poslouchejte. Sierra Catherine Jaugin se narodila v Sylvánii ve státě Ohio. Narodila se 11. února 1996. Její rodiče byla Sheila Vaculík a Tom Jaugin. Přátelé a rodina ji přezdívali C. V roce 2014 absolvovala Evergreen High School. Přibližně v 18.45 dne 19. července 2016 Sierra jela na kole domů, z domu svého přítele, zatímco on jel vedle ní na svém motocyklu. Rozdělili se někde poblíž County Road 6, poblíž Metamora v Ohio, ve Fulton County. Tam se on otočil, aby se vrátil domů, zatímco ona pokračovala dál. Když ale večer domů nedorazila a její přítel řekl jejím rodičům, že se jí nemůže dovolat, kontaktovali policii. Později toho večera bylo Sierino kolo objeveno v kukuřičném poli poblíž místa, kde byla naposledy viděna, a okresní šerif tam taky našel známky boje spolu s motocyklovými stopami v kukuřici. S pomocí FBI se úřady snažily vysledovat její pohyb pomocí smartphonu a tak podobně, a ten smartphone snad ten signál vrátil z místa, které bylo několik mil od toho místa, kde se našlo její kolo. Ale toto žádné další stopy nepřineslo. Tehdy byla vypsána odměna za jakékoliv informace vedoucí k jejímu bezpečnému návratu a ty odměny byly v rozmezí od 25 000 dolarů do 100 000 dolarů. V blízkosti jejího kola bylo taky objeveno několik věcí, které jí očividně nepatřily, včetně páru pánských slunečních brýlí, na kterých byla taky nalezena nějaká mužská DNA. Potom tam byl ještě šroubovák a krabice automobilových pojistek. Projíždějící řidič taky našel motorkářskou helmu, na které byl krvavý otisk ruky. Sierin přítel v tuto chvíli za zájmovou osobu považován nebyl. Když policisté po jejím zmizení prohledávali čtvrť, jistý James Dean Worley, který žil méně než 2 míle daleko, jim řekl, že se zhruba na stejném místě jeho motocykl porouchal a že tam ztratil ty předměty, které tam oni našli. Krom toho uvedl, že v kukuřici objevil 2 jízdní kola, z nichž jedno vzal, takže na nich 100% budou otisky jeho prstů. Poznamenal ale, že nic neukradl ani nikomu neublížil. Jiný svědek v této oblasti popsal, že viděl osobní dodávku projíždějící oblastí vysokou rychlostí a poskytl úřadům poznávací značku. Brzy se zjistilo, že poznávací značka je registrovaná na Worleyho, který byl v roce 1990 usvědčen a odsouzen za napadení a pokus o únos jiné ženy, kterou srazil z kola. Na základě těchto informací policisté získali povolení k prohlídce Worleyho pozemku, domu a tak dále. Při prohledání stodoly na Worleyho pozemku policisté objevili tajnou místnost, kde našli několik kusů dámského spodního prádla. Na jednom z nich byla nalezena krev. Potom tam byly pouta a mrazák vyložený kobercem, který byl taky špinavý od krve, a stejně tak našli krev na jeho motocyklu a taky snad ještě na nějaké lyžařské a tak dále. Kromě toho tam našli i ženskou DNA, která byla nalezena na kousku lepící pásky a na nafukovací matraci ve stodole. Pozdější testy ukázaly, že tato DNA patřila Sierře. Vyšetřovatelé taky našli nahrávací zařízení po celém pozemku. A ze záznamů mobilních telefonů usoudili, že Worley byl na místě únosu v době, kdy Sierra zmizela. Zjistili taky, že Worley řekl soudem nařízenému terapeutovi po svém předchozím přesvědčení, že něco v tom smyslu, že se poučil z každého únosu a i z toho, který se snad nějak chystal vyřešit, nebo že se někoho chystal pohřbít, nebo něco v tom smyslu mu prostě řekl. V červenci byl zatčen na základě obvinění z únosu.
Mluvčí kanceláře šerifa řekl, že Worley odpovídá profilu sériového pachatele a že by potenciálně mohl mít na svědomí další oběti, které by mohly být pochovány na jeho pozemku. Policisté tam samozřejmě provedli rozsáhlá pátrání, ale nenalezli tam žádné pozůstatky. Ani Sierriny, prostě nic. Její pozůstatky byly nakonec objeveny v mělkém hrobě na poli podél County Road 6 v Deltě v Ohio, několik mil jihozápadně od Worleyova pozemku. Její tělo bylo nalezeno neporušené, svázané, měla spoutaná zápěstí a měla je vlastně přivázaná ke kotníkům za zády. Potom měla nějakou plastovou věc, hračku nebo co to bylo v ústech, která fungovala jako roubík a na sobě prý měla plenku pro dospělé. Pitva určila jako příčinu udušení roubíkem. Neexistovaly žádné další důkazy o intimním napadení. Přesný čas toho, kdy přišla o život, nebyl stanoven. Bylo uvedeno 22. července 2016 ve 21 hodin. Co se týká Worleyho, tak celým jménem James Dean Worley se narodil 8. dubna 1959 v Tacomě ve Washingtonu a absolvoval Evergreen High School v Metamoře v Ohio v roce 1978. Pak pracoval v různých zaměstnáních v Tolandu, v Ohio, potom jako farmář v Deltě a tak dále. V červenci 1990 přepadl mladou ženu, Robin Gardner, která jela na kole ve White House. On jí vlastně z toho kola srazil autem, potom vystoupil z vozidla, praštil jí do hlavy, svázal jí, přidržel jí šroubovák u krku a vyhrožoval jí tím, že jí připraví o život, pokud nepřestane křičet. Pokusil se jí dostat do vozidla. Robin se v tuto chvíli ale naštěstí podařilo utéct a zastavit dalšího projíždějícího motoristu, který teda pomohl. Worley byl nakonec zatčen a byl odsouzen na základě obvinění z únosu a dostal 4 až 10 let vězení s možností podmínečného propuštění. Ve vězení si odseděl 3 roky a pak byl předčasně propuštěn na základě svého vlastního návrhu. Asi k tomu byl důvod, asi se tam prostě choval dobře, tak nebyl důvod ho tam nechávat díl. Worley se vrátil do vězení v roce 2000, kdy byl odsouzen za pěstování jedné takové rostlinky, která se dá kouřit, a taky za držení zbraní. Propuštěn byl o 2 roky později a zase to bylo potom, co on sám podal žádost o předčasné propuštění. Po tom druhém propuštění z vězení tak začal v místě svého bydliště podnikat a taky získal licenci na přepravu přívěsu. 16. srpna 2016 byl Worley tedy obžalován v 19 bodech a byl uvězněn bez možnosti propuštění na kauci. Obvinění zahrnovala, že připravil Sierru o život s nějakými dalšími přitěžujícími okolnostmi, taky únos, těžké napadení, manipulaci s důkazy a tak dále. On tvrdil, že je nevinný. Žalobci dokonce požadovali i výjimečný trest za přitěžující obvinění. Obžaloba tvrdila, že Worley sledoval filmy pro dospělé až do spáchání tady tohoto zločinu, o čemž svědčila jeho internetová historie. Poté, co se se Sierrou setkal na County Road 6, tak ji přepadl. Udeřil jí do hlavy svou motocyklovou helmou, taky že je možné, že ji tímto omráčil a ona byla v bezvědomí. Pak čekal v kukuřičném poli, dokud se nesetmělo. Během této doby zavolal svému bratrovi, aby mu řekl, že se mu rozbil motocykl. Potom teda nasedl na motorku a jel zpět domů, což bylo asi 5 mil. Doma vzal dodávku a vrátil se zpět na místo činu. Přičemž si jeden svědek právě tehdy všiml té dodávky a taky toho, že jela velmi rychle. A převezl ji do své stodoly. Tam ji napadl, potom ji svázal, dal jí roubík do pusy, jenže ona se v určitém okamžiku tím roubíkem udusila. Obžaloba tady tvrdila, že toto byl Worleyho plán, že ji tímto způsobem chtěl připravit o život, protože jí tam ten roubík dal takovým způsobem, že jí snad zlomil zub. Worley teda potom odvezl její tělo do kukuřičného pole blízko jeho pozemku, kde to tělo zakopal přibližně 2 stopy hluboko. Worley i nadále popíral, že by se s ní kdykoliv setkal nebo že by na ní zaútočil. Jeho obhajoba tvrdila, že důkazy získané ze stodoly, včetně spodního prádla, pout a dalších podobných věcí, byly jen součástí nějakého takového
studia pro natáčení filmu pro dospělé, které Worley zamýšlel založit. Worley tvrdil, že ty věci, včetně helmy, které se našly na místě činu, tam nechal po tom, co se mu právě porouchal ten motocykl. Jeho obhajoba taky tvrdila, že kvůli nízké koncentraci jeho DNA na helmě to vlastně mohl být kdokoliv jiný, kdo by tu helmu použil k tomu, že by s ní praštil Sierru do hlavy. Jeden svědek taky tvrdil, že viděl na poli přikrčeného muže, který měl na sobě červené šortky. Ale žádné červené šortky se na Worleyho pozemku nenašly a jeho obhajoba tvrdila, že to je taky další důvod, proč ten muž v kukuřičném poli nemohl být Worley. Během procesu obžaloba předvedla několik svědků. Mezi nimi byla třeba Megan Roberts, což byla zvláštní agentka, která svědčila o fyzických důkazech nalezených na místě únosu, potom taky doma u Worleyho a místě, kde bylo nalezeno tělo Sierry, z nichž velká část obsahovala DNA jak Worleyho, tak Sierry. Potom dalším svědkem byl David Morford, policejní detektiv v Toledu, který zase svědčil o digitálních důkazech, jako jsou záznamy z mobilních telefonů, které ukazovaly Worleyho v blízkosti místa činu déle než 2 hodiny, a taky důkazy na jeho domácím počítači, včetně vyhledávání těch filmů pro dospělé a taky takových nějakých jako výrazů, které v podstatě souvisely s tím, co a jak potom s tou Sierrou dělal. No a samozřejmě taky zde svědčila Robin Gardner, což byla ta předchozí oběť Worleyho, která vypověděla, že v červenci 1990 jí Worley srazil svým autem, držel jí u krku šroubovák a vyhrožovali, že ji připraví o život, pokud s ním nepojede. To už jsem vlastně říkala, dostal za to potom těch 4 až 10 let a byl propuštěn za 3 roky. Worleyův tým obhajoby předvedl několik svědků a 2 z nich byli jeho dlouholetí kamarádi. První při křížovém výslechu uznal, že helma nalezená na County Road 6 v den únosu Sierry byla stejná, jakou koupil pro Worleyho před několika lety. Druhý svědek při křížovém výslechu vypověděl, že on a Worley kouřili tu rostlinku, kterou potom taky pěstoval, a společně rádi sledovali filmy pro dospělé. Kdysi se Worley prý zmínil o tom, že si přeje založit studio, kde by se natáčely filmy pro dospělé, a že by to studio chtěl mít ve své stodole, kde v té době sušil tu rostlinku, kterou potom kouřili. Taky uvedl, že Worley měl nějaké problémy s jeho motocyklem, ale nic moc dalšího o tom nevěděl. Závěrečné řeči skončily 26. března 2018 a jednání poroty začalo ten týden. Worley byl shledán vinným dne 28. března 2018 ze 17 z původních 19 obvinění, včetně připravení o život s tíživými následky, poté co se porotci radili skoro 6 hodin. Porota taky měla v podstatě rozhodnout o tom, jestli jsou tam nějaké třeba převažující, polehčující okolnosti nebo naopak, protože šlo o to, jestli by Worley měl dostat doživotní trest nebo teda trest, při kterém by přišel o život. Worleyho obhajoba argumentovala pro doživotní trest a popisovala ho jako poškozeného muže. Kriminální psycholog dr. John Fabian, svědek obhajoby, naznačil, že motivem útoku byla v podstatě, dá se říct, jistá úchylka. Uvedl, že Worley měl víc problémů s duševním zdravím a taky mu tam dal nějakou diagnózu a tak podobně. Worleyho obhajoba během jejich závěrečného prohlášení naznačila, že Worley taky mohl mít nějakého komplice a že měl i takový nějaký, řekněme, intimnější vztah se svou matkou předtím, než ta matka zemřela. Obžaloba obě tvrzení zamítla s tím, že ten hrob, ve kterém potom tu Sierru našli, byl vykopán narychlo a že to podle všeho udělala pouze jedna osoba a že existuje jen málo důkazů na podporu toho, že by Worley měl nějaký nevhodně intimní vztah se svou matkou. Obžaloba tvrdila, že Worley měl průměrnou výchovu, že znal rozdíl mezi správným a špatným a že přitěžující faktory jeho zločinu převažují nad všemi poruchami, které mohl mít.
Během druhého dne byly před soudem předloženy i zvukové nahrávky mezi Worleyho sestrou a soukromým vyšetřovatelem. Zmínila se tam, že Worley byl podezřelý z toho, že připravil o život i nějakou intimní pracovnici v roce 2000, ale nikdy z toho nebyl obviněn, protože se nepodařilo najít její ostatky. Stejně tak se tam nabízel ještě jeden případ ze 70. let, kdy by šlo o ženu, kterou Worley popsal jako lásku svého života, ale tady byl problém v tom, že ta žena nebyla vůbec nějak jako identifikována, respektive se ani neví, jestli se jí vůbec někdy něco stalo. Zkrátka a dobře, v době toho rozhovoru mohla být stále naživu. Před vynesením rozsudku učinil Worley prohlášení, které trvalo 45 minut a které The Blade popsal jako nesourodé a nesouvislé, chaotické, ve kterém Worley uvedl, že věří, že Sierru napadl někdo jiný a že tam ten opravdový pachatel schválně zanechal důkazy, které obvinili jeho. Porota doporučila trest, řekněme, odnětí života, který soudce Robinson potvrdil 16. dubna 2018. Krom toho byl Worley odsouzen k 11 letům za únos, 8 letům za těžké napadení, 11 měsícům za držení nějakých důkazů, kriminálních nástrojů a tak podobně a 36 měsícům za manipulaci s důkazy a potom taky za držení nějakých těch zbraní. Od 19. dubna 2018 je Worley držen v celé smrti v nápravném zařízení Chillicothe. Datum výkonu toho trestu bylo původně stanovené na 3. června 2019, ale v červnu 2018 bylo odloženo a potom bylo odloženo znovu v srpnu 2018 kvůli odvolání. V červenci 2020 podali Worleyho právníci k nejvyššímu soudu v Ohio návrh na zrušení jeho původního odsouzení a schválení nového soudního procesu s odvoláním na údajnou neschopnost vlády prokázat několik aspektů obvinění. Dále potom zmiňovali taky Worleyho duševní choroby, nekompetentní právníky a několik údajných porušení poroty a dokazování a tak dále. Argumentovali tím, že porota v procesu z roku 2016 byla podjatá kvůli úzké povaze komunity, že potenciální porotci Worleyho znali, taky znali Sierru, její rodinu a nebo případ samotný, což mu znemožnilo spravedlivý proces. Odvolání bylo zamítnuto a pro výkon Worleyho trestu bylo stanoveno další datum na 20. května 2025. Sierrin pohřeb se konal 28. července 2016 v kostele Christ the World v Sylvánii v Ohio a její ostatky byly pochovány na hřbitově Amboy Township poblíž Metamora v Ohio. Po Worleyově zatčení místní obyvatelé zorganizovali vzpomínkový pochod, který se jmenoval Take Back the Roads na počest Sierry. Ten pochod vlastně vedl podél silnice, kde bylo nalezeno její kolo. K tomu tam potom byly ještě nějaké další akce. Co se týká pozemků Worleyho, tak v červenci 2018 byl jeho nemovitý majetek přidělen rodině Sierry a její rodina nechala zbourat tu hlavní stodolu. Bylo taky dosaženo peněžního vyrovnání ve výši 3,6 milionů dolarů. V srpnu 2020 Worleyho nemovitost znovu prohledalo oddělení šerifa okresu Fulton za pomocí FBI, tam udělali nějaké vykopávky. V prohlášení šerifa bylo napsáno, že vyšetřování Worleyho pokračuje, že jakékoliv nalezené důkazy budou zhromážděny s pomocí FBI Evidence Response týmu, ale dál už to zase nějak jako pro veřejnost nekomentoval. Sierrina rodina uvedla, že toto pátrání nesouviselo s jejich případem. Po tady tomto případu Sierrina rodina a další místní aktivisté tvrdili, že policistům a obyvatelům není k dispozici dostatek informací o odsouzených zločincích žijících v jejich blízkosti. Že kdyby existoval systém, který by varoval veřejnost před pachateli v jejich oblasti, tak by se některým takovýmto případům třeba dalo zabránit. Policisté během vyšetřování uvedli, že Worley nebyl v žádné místní, státní nebo federální databázi, která by zapisovala pachatele a rodina tvrdila, že tato databáze
by třeba mohla vést k tomu, že by Sierru ještě zachránili živou. V červenci 2016 vznikla petice, v níž byli zákonodárci vyzvaní, aby zavedli nějaký takovýto registr. Zhromáždilo se přes 13 000 podpisů. Zákonodárci na základě tady té petice o tom začali jednat. Sierrin zákon, původně představený jako senátní návrh 67, byl sepsán v únoru 2017 senátory Randym Gardnerem a Cliffem Hightem a předložen soudnímu výboru Senátu Ohio. Původně měl zákon umožnit veřejnosti vyhledávat na webových stránkách pachatele s příslušným odsouzením, podobně jako v registru intimních delikventů. Po několika slyšeních, kde někteří oponenti tvrdili, že návrh zákona nijak nechrání veřejnost a spíš vyvolává obavy o soukromí, byl návrh zákona změněn tak, že obyvatelé musí navštívit kancelář místního šerifa, požádat o prohlídku té databáze. V listopadu 2017 byl Sierrin zákon představen Senátu Ohio jako senátní návrh zákona 231. Její matka v listopadu 2018 před zákonodárci promluvila a vyzvala je, aby návrh zákona schválili. Zákon byl schválen 6. prosince 2018 a guvernérem Johnem Kasichem byl podepsán 19. prosince. V platnost vstoupil 20. března 2019. A to už by teda z mojí strany tady k tomuto případu bylo asi všechno. Já vám děkuji za zhlédnutí. Samozřejmě pokud se vám video líbilo, tak budu ráda, když mi dáte like, když mi napíšete komentář a pokud mě ještě neodebíráte, ale líbí se vám ten content, který tvořím, tak budu ráda, když mi ten odběr dáte. Jinak mě ještě najdete na kanále Creepyflower, kam dávám creepypasty, odkaz když tak v popisku. No a potom mám ještě Instagram, TikTok a Buy Me a Coffee, takže tam mě všude můžete sledovat, případně podpořit, jak budete chtít. No a to už by bylo opravdu úplně všechno. Mějte se krásně a já se budu těšit zase příště u nějakého dalšího videa.